Knihovna města Hradec Králové po dobu uzavření způsobené pandemií koronaviru rozhodně nezahálela. Delšího uzavření knihovny využili pracovníci k tomu, aby přišli na nový knihovní systém a tím vylepšili služby zákazníkům. Pro čtenáře to znamená, že mají k dispozici nový webový katalog, který je velmi přehledný, ve kterém si jednoduše mohou vyhledat informace o našich knížkách, které si můžou počítat, audioknížkách, deskových hrách, notách, filmech a podobně. A mohou využít čtenářské konto, vlastně díky kterému si mohou sami rezervovat knížky, objednávat knížky, prodlužovat knížky nebo si půjčovat vlastně i knihy z katalogu. Nový systém je uživatelsky přívětivější a také lépe funguje na mobilních zařízeních. Už první dny po spuštění nového knihovního systému ukazují, že některé funkce se čtenářům velmi zamlouvají, například služba odložení z poličky. Vlastně teďka v této době zvláště se už uplatnila, během včerejška jsme třeba měli 200 objednávek, se vlastně uplatnila služba odložení z poličky. Čtenář může využít tlačítko Získej a vlastně my mu ten dokument připravíme dřív, než přijde do knihovny. Takže nejsou to jenom objednávky třeba ze skladu nebo rezervace knížek, které měl někdo půjčené, má někdo půjčené, ale právě možnost nechat si připravit vlastně svoji hromádku knížek, které jsou ve volném výběru. Na co se chystáme, tak pevně doufám, že na podzim budeme moct nabídnout čtenářům online platby. To byl jeden z důvodů pro ten nový systém, protože samozřejmě ta doba je jaká je, i když u nás ty poplatky jsou velmi malé, tak aby čtenář mohl z pohodlí domova vlastně si zaplatit třeba registraci nebo případně upomínku a už tu platbu nemusel řešit v knihovně. Takže doufám, že na podzim spustíme i online platby pro čtenáře. Knihovna města Hradec Králové byla kvůli koronaviru otevřena po více než dvouměsíční pauze. I tady se ale musí dodržovat přísná hygienická pravidla. Do karantény jdou i knížky. Ta pravidla jsou vlastně podobná jako v obchodech. My se řídíme doporučeními ministerstva zdravotnictví a ministerstva kultury, takže vlastně knížky se musí vracet zvlášť od půjčování, to znamená čtenáři u vchodu do knihovny, do pobočky odloží knížky, ty jdou do karantény na 2 dny, tak jak je doporučeno, dezinfikují si ruce a mají mít nasazenou roušku stejně jako my pracujeme v rukavicích a v rouškách. Čtenáři mohou využít možnosti nechat si předem připravit knížky tak, aby se v knihovně dlouho nezdržovaly. Všechny výpůjčky jsou prodloužené do poloviny června a sankční poplatky se neplatí. Kdo se na návštěvu knihovny v tomto čase necítí, tak může využít k vrácení knih biblioboxy. Knihovna se čtenářům už nyní otevřela v letní otevírací době, která potrvá až do konce měsíce srpna.